Na prevenci rakoviny varlat a prostaty upozorňuje prostřednictvím kalendáře s fotografiemi známých tatínků s jejich dětmi právě Masarykův onkologický ústav. Motto kalendáře na rok 2011 zní: Největší zázemí pro dítě je zdravý táta. Tento kalendář navazuje na kalendář známých maminek, který měl název Největší dárek pro dítě je zdravá máma a upozorňoval na prevenci rakoviny prsu a gynekologických nádorů. Známí tatínci se na tiskové konferenci rozhovořili o tom, proč přijali návrh na fotografování. Napadá mě u toho, že by to mohl být dobrý návod a takový špek nejenom ke sebrání odvahy nás pánů, kteří jsme v mnoha ohledech velmi stateční a nebojácní, ale to se netýká toho momentu, pokud jdeme na jakékoliv lékařské vyšetření, znám to z vlastní kůže, čili tohle to by mohl být takový impuls, jakože o nic nejde. Napadlo mě ještě, že chytré manželky a partnerky, když tohle to uvidí, tak řeknou třeba Benoušku, Pepíčku, podívej se, ten Honza Železný, na kterého koukáš od rána do večera už několik let v televizi, tak podívej se, on se nechal na tu prostatu vyšetřit. Jsem byl hodně moc šťastný jako tady kolega, protože v opravdu té společnosti, těch lidí, co tam jsou, tak si to velmi vážím a prostě pomoc dobrý věci je vždycky dobrý. Děti se na to focení těšily, musím říct, že s Peťou byla ta spolupráce perfektní, když bylo 35 stupňů a museli jsme tam být 2 hodiny na těch kolečkových bruslích, tak si myslím, že to bylo úžasné. Řadu známých tatínků doplnil i lékař Masarykova onkologického ústavu. Tak jako ženy měly svůj kalendář, respektive maminky měly svůj kalendář, tak by ho měly mít i tatínkové. My muži daleko míň častěji chodíme k lékaři a méně rádi chodíme k lékaři, protože máme pocit, že to ještě není potřeba, že nám je nic závažného a že je ještě čas na to, abychom toho lékaře navštívili. A zrovna tady tyto dvě onemocnění jsou, si myslím, výjimkou, nebo konkrétně jedno z těch dvou onemocnění, na jejichž prevenci se ten kalendář zaměřuje, jsou výjimkou tady z tohoto pravidla. Protože pokud se bavím o nádorech varlat, tak je to onemocnění mladých mužů mezi 20 až 40 lety především. Je to vlastně v téhle věkové skupině nejčastější nádorové onemocnění, které existuje a je velmi nebezpečné. Je to onemocnění, na které se dřív umíralo poměrně rychle, protože jsou to agresivní nádory, které toho člověka dokážou rychle zahubit. Kalendář bude k dispozici zájemcům na akcích ústavu, podporujících prevenci rakoviny prostaty a varlat. Výtěžek z prodeje bude věnován na nákup nové endoskopické techniky pro sonografii.